Tak to, tak okay, to hodně. Difficulty. Oh shit, there's actually a difficulty. To je relatively hard, oh no. Vyměnu něco, co je mega easy. A to není nic easy, ok, seru na to, vemu tady to. Difficulty pointless, to se mi líbí. Ne, počkej, dáme něco, víči toho ne, to je moc těžký. Co, co je takový, ty ne úplně midlu ještě, něco takovýho prostě jednoduššího kousek prostě, to nic takovýho není. Počkej, to něco na kraji asi, třeba tohle, to by mohlo být easy, ne? No prděle, dej mi něco jednoduchýho, ale ne, aby se cítil jako úplně kreten. Vůbec nevím, co to je za kokota. Tady, hele, tady. Zematija, budeme wow. High Chief Kukovaitis of Zematija. Tak já nevím, já nevím si Kurzemě nebo Zemgale. Já nevím, vole. No, ten lava vypadá jako větší krypl prostě, tam ten Zemgale prostě má hezkou beard. Tohle je lepší, no. Ten... Ale je asi jenom 16, tak nevím. Cože, jak dojde mi ho věk? Je 16. 16 se máš beard, bude pralesti, vole. Kamu, jak jsi takovou beardu v 16. Ty bullshit. Ty jména, ty vole. High Chief Kukovaitis has decided it is time for High Chief Kurklemuše to depart from his world. Jo, aha, já jsem ti doporučil nějakou hovosy. Jo, ne, ty vole. Já jsem nějaký dva vdal, kámo, mezi sebou prostě, z mýho a z tvýho, prostě len. Můj prestiž je minus 163, co jsem kurva udělal? I said a Pope Michael as an anti-pope named Pope Urbanus, what the fuck? Anti-pope. A sudden shooting pain strikes your chest. After a moment of agony, it passes. For now. Wow. Prostě můj týpek má heart attack. To je blbý, no. Není tě hru 17. Dobrá, co se děje? Zajímá, vodě. The symptoms which have troubled you lately were a sign of something much worse. You have cancer. Aha, to je špatný, co? Oh shit. Co zase děje? You should invest in a technological advance. Oh shit, game over. Cože, vážně? A jo? Ty mrtvej. After alienage of one character, your line has ended with the death of Jahyrus Kurklemuše. Guštu. Pohodě rychlý, kámo. With a score of minus 170. You have not accomplished anything of note. Oh no. You have not accomplished anything of note. Oh no. A to je náš gameplay procast. Well, super, to hru jsem si užil, můj první playthrough byl skvělej.